Ahoj kamarádi, zdravím vás z ryby na háčku. Měl jsem tady dotaz, proč na některých polských sumcových woblerech, i když mají 2 očka, najdeme jenom jeden trojháček. Důvod je prostý. Při lovu sumce rozhoduje velikost toho trojháčku. No a když dáš jenom jeden, tak můžeš dát dozadu větší trojháček, než když dáš 2 malý, protože 2 malý by se mohly takhle jakoby spojovat. A u velkého trojháčku samozřejmě si to nestane. A druhý je samozřejmě ten, že na toho sumce to stačí. 7 cm wobbler ti ten sumec v pohodě zezadu zbalí celý. A třetí důvod je ten, že když už sumce chceš vylovit a chceš ho chytit jakoby za hubu, tak nechceš, aby tam byl volný trojháček. Jeden trojháček má sumec v hubě a druhý trojháček tam není. Takže nehrozí takové riziko, že si ten druhý trojhák vrazíš do ruky. Petru, zdar, ryba na háčku.